Dobrý den, vítám vás u dnešního videa zaměřeného na Class VR. Dále vítám Normana, ahoj. Ahoj, Alexi. Co jsou to Class VR? Tak jsou to brýle pro rozšířenou a virtuální realitu. Super, vidím, že tady máme dvě třídní sady. Čím se liší? Ano, říkáš to správně. Máme tady menší černou třídní sadu, která obsahuje set 4 brýlí a 4 ovladačů. Můžeme se na ně podívat. Prosím, vyndej jedny brýle. To jsou brýle? Ano. Prosím, nejdřív ale vyndej ten konektor, jo. OK. Výborně, jdou ven snadno. Ano, jdou ven snadno. Takže máme v sadě 4 takovéhle brýle a zároveň v bílé krabičce 4 ovladače. Aha. Ano. Jasný. Šikovnej. Díky. Tak. Takže 4x ovladač, 4x brýle. A pak tu máme oranžovou třídní sadu, ta obsahuje 8 brýlí, 8 ovladačů. Výborně, děkujeme. Taky díky.